passe coupée entre les deux. Le téléphone n'a pas mis juste. C'est là que la fiche technique du véhicule aurait été bien matinée. Dokonce i v sekáči mají knížky v češtině. Takhle to vypadá zvenku. Máme o hodně víc. Tady je jedna. To určitě posledně nebylo. Jak se zvedá celý to auto? Náplasti se zvířátkem vyřeší všechno. Kdyby to nezačalo znovu. Tak něco takového náš Batman ještě nemá. Máme v autě novinku, přišli jsme si takovejhle kapsář. Že zatím to vypadá docela prakticky a ještě jsme koupili jeden, buď ho dáme tady na druhý sedadlo místo Batmaní masky, ale váháme, jestli to tam dávat, když pod tím jsou tyhle košíky, anebo si to dáme nad dřez. A nebo v oboje koupíme ještě jeden a bude jeden tady a jeden nad dřezem. Protože už je v noci chladnic, tak jsme si pořídili tady novou teplou zimní deku. Láďa má novou kámošku. Tyčky byly ve slevě, tak do nich někdo hned musel nalít kafe. Tam je ještě další. Dohromady tři. Chtějí nějaký jídlo asi.